Sledujete CZSK na Očku, jak jsem dneska říkala. Máme tady Mardyho a já tě vítám. Ahoj. Ahoj. Zdravím všechny, nejvíc tebe. Prosím, odkud jsi přijel vůbec? Jako z Pardubic anebo odinut? Vlakem z Pardubic. Pořád vlakem z Pardubic. Teď jsem četla na tvém blogu, že jsi tam strávil prej už jako docela dost času, ne hlavně teda v tom vlaku, jo, ale na těch cestách a v dodávce. Že jste strávili docela dost času. Rok života. No, vychází to tak čistýho času na rok, no. Když se to vlastně všechno sečte, jak jsme dlouho spolu jako kapela, vlastně ten čistý čas, kdyby se sedl do dodávky, dalo se to za sebou, tak by to byl rok, no. A vlak, když k tomu přičteš, ještě kolik by to bylo vlak ve vlaku? Byl, nevím, ten by byl tak 14 dní. Da, to fakt, to je tak málo oproti dodávce. Myslím, že by to nebylo tolik, jo. Že ta dodávka je jako delší, no, že to vlastně máš jako, někam jedeš 4 hodiny, že jo? Pak se 4 hodiny vracíš, no tak by to byly průběžně třeba 6 hodin čistého času, krát 2000 koncertů. Už se to nějak každý dokáže, průměrný matikář si to už spočítá. Tak já jsem velice podprůměrná, teda tím pádem nechám to na vás, necháme si to v podstatě i třeba jako nějakou otázku, na kterou můžete odpovídat, pokud budete chtít. Ty jsi sem dneska přišel, protože máte dneska oficiálně venku novou desku. Ano. A já se chci zeptat, jak se ta deska vlastně jmenuje. No a to já ti nemůžu vůbec říct. Jo, to je bezva. Ale ne, že by to bylo něco proti tobě. Ale, to jsem ráda. Ale je to vlastně tak, že každý borec, což je borec, kdo si tu desku opatří, podle mě, tak si ten název na něj musí přijít sám tím, že ho vyluští. Protože na obalu je taková šifra, podprůměrný křížovka, že by to měl během několika dlouhých týdnů zvládnout. To jste moc hodný, že myslíte i na nás, který jsme v tom fakt jako v té logice a v matematice hodně špatně. Takže venku je nová deska, Trpaslíka už známe dlouho, protože toho už jste vydali na podzim. Trpaslík, speciálně Trpaslík, tam hraje dost velkou roli na té desce. Ale je to zase taková jako trochu hádanka, je to v podstatě taková ta deska trochu jako Pevnost Bojard, Otec Fura a tak. Tak nějak to jako funguje celý. Já bych asi od Vypsaný fixy nečekala vůbec nic jiného. Takže pojďme si dát teď právě Trpaslíka a myslím si, že se na něj všichni těšíme a ještě budeme s Mardym pokračovat dál. Sledujete CZSK na Očku, je tady s námi Mardy. Letošní rok máte tak jako ve znamení nový desky, kterou jste nahrávali teda na mnoha místech. Kolik jich bylo? Bylo jich 5. Proč? No, protože už to byla vlastně naše 8. deska, my vždycky přemýšlíme, jak si to jako oživit, aby tu naši partu to nějakým způsobem vybičovalo k tomu nejlepšímu výkonu. Uh-huh. A těch 5 míst teda má nějaký jako rituál v sobě, nějaký poutní místa třeba nebo něco takového? Je tam jedno poutní místo, uh-huh. To je pravda. Ale vlastně to vzniklo tak, že jsme vymysleli nejdřív ten koncept, že by se ta deska nahrávala tak, že by se vždycky někam vyjelo, tam by se nahrávaly 2-3 písničky a pak zas někam a zas někam a zas někam. A potom producent desky Ondra Ježek vymyslel ty místa, který vybíral podle toho, jak zajímavý jsou tam starý oldschoolový mixpulty a jakou to má jako akustickou sílu. Takže jsme vlastně navštívili takový dost jako bizarní, ne úplně známý místa, který ale mají takovou jakoby nenápadnou kvalitu. A úplně jako nejzvláštnější místo byl kostel ve Vernéřovicích, kde vlastně vůbec žádný studio není, je to jenom kostel a dělají se tam koncerty. Tak tam jsme jako vlastně 2 dny žili a nahrávali jsme. Žádná mystika se k tomu nepojí, že byste tam jako zažili něco zajímavého v tom kostele nebo někde na cestě, nějaký zajímavý příběh? No, nevím, jestli to je mystika, ale byla tam pěkná kosa teda, protože vlastně když jsme přijeli, jak tam bylo 11 stupňů a byly tam takový 2 jako občanského sdružení, co se stará o ten kostel a ty začali topit a takže po hrozně jako velký dřině to vytáhli z 11 na 16 a v tom se tam vlastně nahrávalo a spali jsme tam v tom kostele přímo a bylo to tam mystický vlastně v tom, že fakt ten kostel působil dobře a vůbec jsme se jako nepohádali třeba. No, vidíš to. Takže tím pádem opravdu je to poutní a mystický místo. My máme teď před sebou nějaký klip na přání, za chvilku nám taky zahraješ. Takže vlastně první otázka, co budeš hrát, až se vrátíme zpátky? Zahraju předposlední píseň z té desky, která se jmenuje Člověk s přehledem. Uh-huh. A teď si budeš přát co? Teď bych si přál, aby se zahrála kapela, na který jsem v podstatě vyrostl a kterou hodně obdivuju a taky už vydala před nedávnem desku a ta kapela se jmenuje Priznic a píseň se jmenuje Děláže. Výborně, takže si dáme Priznic, Člověk s přehledem přijde za chvilku a bude tady s námi ještě dál. Rád bych tady teď zahrál
první ukázku z naší nové desky a ta písnička se jmenuje Člověk s přehledem. Říkal mi týpek, že prej, kdyby chtěl, tak bych mohl být hodně slavnej po celém světě. Neříkal to jednou, neříkal to jenom tak, jeho věta hučí hlavou, začínám se ptát, začínám se ptát. Proč? Nezavolá MTV, nezavolá Madonna, nezavolá David Grohl, ahoj borče, to jsem já. Nezavolá Johnny Depp, nezavolá Mickey Mouse, nezavolá Stevie Jobs, ten už fakt nezavolá. Nezavolá, nezavolá, nezavolá. To říkal týpek jako člověk s přehledem, že je to tu na nás malý, že mi víc dovedem, že mi víc dovedem. Mi víc dovedem, mi víc dovedem. A nezavolá MTV, nezavolá Madonna, nezavolá David Grohl, ahoj Mardi, a jem já. Nezavolá Johnny Depp, nezavolá Dr. House, nezavolaj, ne, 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 jim taky nikdo, nevolal jim taky nikdo, nevolal jim taky nikdo, nevolal jim taky nikdo, nevolal jim taky nikdo. CZSK je dneska Mardy z Vypsaný fixy, před chvilkou vám taky hrál. Vypsaný fixy dneska vychází nová deska a já vlastně jako nevím, jak se ta deska jmenuje, protože to je jako jeden takovej jako velký otazník, překvapení, který tam je na té desce. Rébus. Tak a tím pádem já nevím, jaký mám říkat té desce. Říkej pořád dokola, dneska vychází Vypsaný fixe deska. Dobře, a, takže dneska Vypsaný fixe vychází nová deska. A tady ta nová deska bude mít zcela 100% i nějaký pokračování v rámci koncertů. Ano. Kdy vás to čeká? No přesně za měsíc, 3. března startujeme v Krnově, 4. března v Prostějově, 11. března je křest v Akráči, 15. března je křest v Pardubicích doma. No. To je asi tak nejbližší naše koncertní plány. Jsi jeden z mála muzikantů, který si to takhle pamatuje. Jako většina z nich by tady buď lovila v mobilu, anebo by řekla na stránkách. No, takže ale máš dobrou paměť. No ale jen na ty 4, pak už jsem na Tak nic, dobře. Hele, a když už teda jsme u těch koncertů a u vašich fanoušků, jsou ty vaši fanoušci furt stejný, že s váma rostou za těch 20 let, nebo se to jako vyvíjí, jsou tam mladší, jsou tam jejich děti, jejich mladší sourozenci, jiná generace? Děje se tohle všechno. Všechno dohromady. Fanoušci nám přibývají, fanoušci nám samozřejmě odpadají, fanoušci se nám rozmnožujou a snad nám moc neumírají. No, hele, a je někdo, jako o kom fakt víš, že je s vámi od začátku až doteď? No tak jsou takový, no. Třeba vždycky, když hrajeme Lucerna na Music Baru, tak tam chodí takový týpek a vždycky skočí z pódia. Už to dělá podle mě takových jako třeba 15 let. A nejsi to ty? Nejsem to já, je to tenhle týpek a vždycky, když ho vidím, jak skočí, tak si říkám, že svět je v pořádku. Deja vu. No, kdyby náhodou nepřišel sakra. On je třeba netloustne nic, je takový, furt vypadá dobře, jo, takže ani ty lidi jako, že třeba nemají kýlu, když ho chytějí a tak. A vidí ho i ostatní, jo? Nevidíš ho jenom ty sám? No, tak jako, že by jako čistá duše jako tady probíhala trochu. Jo, dobrý. Ne, já si dělám legraci, fakt. Já jsem ráda, že jsi dneska přišel. Ty jsi nám tady přinesl nějaký věci, které tady jsou pro vás připravené jako dárečky. Tohle je klenot, to je stará deska, 10 let stará. Co myslíš?
Jo, je stará, je vydaná 2009, takže vlastně tak není ještě 10 let. Ještě. No, ještě dobře, je asi 8. 8, no. Takže 8 let stará deska Klenot podle mýho názoru na přebalu s Olgou Lounovou a potom samozřejmě dvě čepice Vypsaná fixa a nová deska, která dneska Vypsaný fixe vychází, exkluzivně ji můžete rovnou dneska taky dostat. To bude k tomu jako bonus. Teď je otázka. No. Jaká je soutěžní otázka? Soutěžní otázka je, kolikátá ta naše nová deska, která vychází deska, je v naší řadové diskografii. Tak právě tady ten celý balíček můžete vyhrát na našem webu. Přeju vám hodně štěstí, abyste tady tu novou desku, která dneska vychází, měli doma jako první, možná mezi prvníma teda. Děkuji, že jsi přišel. Já ti taky děkuju. Díky moc. Hezky. Ty taky. Ahoj a dojďte teda s kamarádem dobře domů. Dobře, tak snad nepojede na černo. Na průhledno. Dáme si Darling ještě teď a vy se mějte taky hezky.